dítě s handicapem a nemá možnost užít ty prázdniny jako dítě, který je zdravý. Takže jsme se rozhodli, že uděláme nějaký tábor a letos jsme měli třetí a myslím, že každá ta akce bude super, že to děti chytlo a dopadlo to až tak, že příští rok už to nebude 6, ale 10 dní. Název příštího tábora bude Dobyvatelé ztracení archy a nebo teda limonádový jojek pravci Čechovi přišel. Zdánlivě vzdálená témata, ale ono to jenom vzdálivě, bude to vymakaný, máme to vymyšlený scénář, bude to taková zpěvohra, parodie na všechny tyhle ty témata. V tom bazéně máš toho člověka na hočku, pak už ho nevidíš a v podstatě ho máš jenom vyhodit. Když to na tom táboře máš toho člověka, máš ho celý týden nebo celý sedí a tam se o něj musí starat. A to není jenom to, že ho oblíkáš, smíkáš, pomáháš mu třeba na vozík, ale i s hygienou, pomáháš mu s jídlem, ze vším. A je tam možnost jít prostě poznat víš samozřejmě. Jak se jmenuješ? Jmenuji se Adam. Kolik ti je let? Je mi 18 let. A co studuješ? Studuji střední odbornou školu. A jaký obor? Obor provoz a ekonomika. Myslím si, že já už se mi země znovu opakuje, jak jsem na tom postižení od narození, tak já myslím, jako jak já to vnímám, já si myslím, tak jako samozřejmě někteří lidé jako se dívají na to z jiných různých pohledů, jako, ale myslím si, že většinou se na to dívají, neříkám úplně kladně, ale berou to tak, jak to je. Člověk jako to nějak jako nevnímá, že by to bylo prostě nějak horší nebo lepší prostě. Program se musí dělat tak, aby to bylo pro ty děti zajímavé, ale já se snažím, jako nesnažím se ty děti nebo vůbec tu. Není to o tom, že děti budeš nejtovat nebo říct, ale tohle on nemůže, tohle nedokáže, to pak takový akce nemusíš dělat. A já tam prostě se snažím s těma dětma dělat to, co třeba nemůžou, to, co jejich kamarádi, když jdou ven, tak můžou dělat, tak to my děláme na těch pobytovkách. Takže počítám zhruba tak kolem 180 tisíc. To je hrubý odpočet, ale ještě budu dělat přesný počty, abychom věděli opravdu, kolik nás to bude stát. Děkujeme, že nás podpoříte a pošlete nám a přijďte mezi nás.